První nám známé hlavolamy pochází ze starověkého Dálného východu. Archeologové je našli v hrobech učenců a velmožů. Hlavní účel hlavolamů byl vždycky v tom, aby tříbili paměť, logické myšlení a rozum jako takový. Hlavolamy ale neplní pouze tyto funkce. Mnohé z nich totiž vypadají velmi pěkně a originálně. Nezřídka se tedy může stát, že vám hlavolam nečekaně zpestří oslavu narozenin. Hlavolam na láhev funguje jako vlastně takový zámek, že ta láhev se tam dostane, zauzluje a nejde ven. Ty provázkové hlavolamy patří mezi obecně jednodušší, protože na nich občas vidět, jak fungují. Hlavolamy se dají rozdělit do několika skupin. Podle země původu, materiálu, z kterého jsou vyrobeny, a také podle úrovně obtížnosti. Některý hlavolam zvládne tak řekněme kolem 15-20 minut a jsou tu i hlavolamy, které vám zaberou měsíce. Například tento. Hlavolam News, který je takto ze dvou dílů a jsou tam kolíčky kovové, které vlastně zapadají do těchto štěrbínek na každé straně a povolí velmi jednoduše odstředivou silou. Řešení je velmi jednoduché. Jen na něj přijít. Obvykle je potřeba hledat úplně netradiční řešení, jiné postupy, než se sami sobě nabízejí. Mezi nejznámější hlavolamy určitě patří Rubikova kostka. Já jsem ji složil jenom jednou v životě a to když mě strýda řekl, že mě tu Rubikovou kostku dá, když ji složím. A podobnou nutností je podmíněno i řešení některých jiných hlavolamů. Tohle je třeba jeden z nejlevnějších hlavolamů. Jeho použití je na knoflíkovou dírku. Hodně často se nám u zákazníků stává, že přijdou za pár dnů, že se jim to nepodařilo sundat. Snese to několik praní při 40 stupních. Tak to je dobrý. Takže pokud někdy potkáte na ulici někoho s takovouto slušivou tuškou na košili, tak věřte, že to módní doplněk není.